Tuto chvíli dáván pokyn starterovi, aby startoval čtvrtý dostih cenu Registány Steeplechase Cross Country třetí kategorie na 3350 metrů. Cena Registány byla odstartována v tomto dostihu, tedy početnější pole, 9 účastníků, první překážka kurzu, živý plot, jako první Moravanka Jitřenka a Ridery Cross, společně s nimi v popředí Dunáta, za nimi v tom druhém sledu potom Silk, Playmonka, Carry the Glory, Sněženka a Swan Dancer. První úsek v Oranici a druhou překážkou kurzu bude Bullfinch. Moravanka, Jitřenka, Ridery Cross, vedoucí trojice, Dunáta na čtvrtém místě, Sil uprostřed pole, dále potom Playmonka, Carry the Glory, Sněženka a ministrácí Swan Dancer. Živý plot Seskok. Na vedoucí pozici Ridery Cross. Zde je Ežet Praxová společnost s Pavlem Složil mladším. Na druhém místě Moravanka z dostuje stále Malá Morávka s Janem Odložilem. Třetí Jitřenka z Tive Stájmy Kláry Dešná s žokem Marcelem Novákem. Následuje Dunáta, Silk, Carry the Glory, Playmonka, Sněženka a s nepatrným odstupem zhruba tří délek na hlavní skupinku potom Swan Dancer. Steeplechase skok. Po jejich absolvování nám koně zavedení Ridery Cross zaběhnou za lesík. Za lesíkem koně čeká příkop s živým plotem. My je pak uvidíme na malých zahrádkách. Ridery Cross za lesem má náskok zhruba dvou a půl délky. Před Silk dále dvojice Moravanka Dunáta. Následují Jitřenka, Carry the Glory a Sněženka. Playmonka uzabírá tu hlavní skupinku a s nepatrnou ztrátou potom Swan Dancer. Je stále většina pole kompaktní, v čele dostihu Ridery Cross, na druhém místě Silk, Moravanka, Dunáta, Carry the Glory, Jitřenka, Playmonka, Sněženka a na poslední pozici Swan Dancer. Po malých zahrádkách koně absolvují živý plot. Koně jsou přibližně v závěrečné třetině dostihu. Ridery Cross Pavlem Složilem mladším s náskokem zhruba tří délek před dvojicí Silk a Moravanka. Otočení na pravou ruku. Na prodloužený taxisů příkop Ridery Cross, Silk, Moravanka, Dunáta, Sněženka, respektive Jitřenka to je. Sněženka je až na předposlední pozici, na posledním místě Swan Dancer. Koně poměrně rychlém tempu absolvovali prodloužený taxisů příkop, mají před sebou poslední živý plot a poté trojici Steeplechase skoku Ridery Cross s Pavlem Složilem mladším na prvním místě, Silk s žokem Janem Kratochvílem na druhé pozici, dále dvojice Moravanka Dunáta nepatrnou ztrátou na vedoucí čtveřici, potom Jitřenka, Carry the Glory, Playmonka, Swan Dancer a Sněžika se propadla na poslední pozici. Ridery Cross na travnatém oválu, za touto klisnou potom Silk, Dunáta už ztrácí více na tu vedoucí dvojici, Ridery Cross, Silk, pravděpodobně mezi touto dvojicí by se mělo rozhodnout o vítězi, jestli ještě nestihne Dunáta stáhnout tu ztrátu, kterou má v době, kdy vedoucí dvojice je v oblouku před cílovou rovinou a absolvuje předposlední překážku. Ridery Cross stále vedení, Silk ale stahuje náskok vedoucí klisny. Dále Dunáta, Moravanka, Jitřenka, Carry the Glory, Playmonka, Swan Dancer a Sněženka. Koně točí do prostoru cílové roviny, stále Ridery Cross s Pavlem Složilem mladším. Ridery Cross a Silk s žokem Janem Kratochvílem, vedoucí dvojice. Dunáta třetí, poslední Steeplechase skok, Ridery Cross stále na první pozici. Silk se snaží zautočit z druhého místa, 200 metrů do cíle, stále ještě Ridery Cross si hlídá svoji vedoucí pozici. Bude to stačit a nebo půjde Silk před doposud vedoucí klisnu. Zdá se, že Ridery Cross má dostatek sil a v tomto dostihu vyhraje. Ridery Cross probíhá jako první, na druhém místě Silk, třetí skončí Dunáta,
Kdo bude čtvrtý? Nakonec Carry the Glory, Moravanka a Jitřenka. Playmonka, Sněženka a Swan Dancer.